Zaměstnanci Lesů hlavního města Prahy zavěsili do korun stromů na Císařském ostrově 6 speciálních budek pro netopíry. V důsledku přestavby a rozšiřování zdejší čistírny odpadních vod bylo totiž vykáceno několik stromů. Zvířata tak přišla o svá přirozená útočiště v dutinách dřevin. Ty netopíři pak mají problém si najít vlastně jiný místo. Jo, jednak oni jsou docela konzervativní a hledají vlastně to místo tam, kde byl ten strom. Takže když přiletí a najednou ten strom tam není, tak koukají po okolí, tak když tam pak najdou tu budku, tak to snáze osídlí. V pražských parcích je v tuto chvíli kolem 15 celoročních budek. Do každé z nich se přitom vejde kolem 150 netopírů. Každá z nich totiž zvířatům poskytuje vnitřní prostor o rozměrech přibližně 20x40 cm. Oproti standardním uměle vytvořeným ubikacím jsou tyhle navíc odolnější. Mají výhodu v tom, že jsou vlastně jak pro letní kolonie, tak i pro zimující netopíry, protože jsou vlastně z materiálu takového dřevo-cementového materiálu a ten jakoby zároveň má izolační funkci, takže i v zimě vlastně to tak nepromrzá. Nejvíc ale chráněné netopíry lákají přirozené dutiny stromů. Pravidelně proto ve městech hledají útočiště právě v parcích. Vedle Lesů hlavního města Prahy tak na bezpečnost těchto zvířat dohlíží i Česká společnost pro ochranu netopírů. Tady třeba ve Stromovce spolupracujeme dlouhodobě s pražským magistrátem a každoročně vlastně děláme průzkum stromů, u nich se plánuje to kácení a sledujeme, které ty stromy jsou osídlené netopíry a u nich potom navrhujeme nějaký šetrný postup a načasování toho kácení, tak aby to ty netopíry co nejméně ohrožovalo. Vedle 6 nově umístěných celoročních budek na Císařském ostrově jsou podobné budky zavěšeny také ve Stromovce. Tam jich je kolem 10. Každá z nich přitom město vyšla přibližně na 5 000 korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.